Ahoj, lidé dobří. Zase jsem si koupila takovýhle udělátko. Tak jdeme zkoušet. Tady jsem si bramboru propíchla špízovou jehlou. Teď na tu jehlu navlíknu to udělátko. Zabodnu do té brambory a tady je řezací spirálka. A mělo by to tu bramboru začít řezat. Takhle se mi to blbě dělá, když chci, abyste to viděli. No jo, no. Nic není jednoduchý. Tak. Teď už se blížíme s tímhletím nožem k tomu, proč to dělám. Tak, jestli pak je to tam vidět, co dělám. No. Tak. Začátek jste viděli. Tady mám připravenou fritézu, teď čekám nákup z Teska, tak teď s tím začínat nebudu, ale jakmile odbydu to Tesco, hned budeme ty naše spirály smažit. Tak, olej už by měl být dostatečně rozehřátý. Tak jdeme smažit. Akorát si neumím představit, až to budu potřebovat otočit, jak to budu dělat. No musí to jít, musí. Tak, smažíme. Tak nakonec na to stačily dvě vidličky, kterýma jsem to otočila a smažíme z druhé strany. Tady máme hotové, usmažené naše bramborové spirálky. No spíš spirály. Necelá jedna malá brambora a když se to roztáhne, je to dost dlouhatý. Tak, teď už si každý jenom podle svého gusta posolí a dobrou chuť. Ještě jsem chtěla povědět, že ty brambory jsem neloupala, jenom jsem je kartáčkem pěkně vydrbala.